Počasí je tady všelijaký. Trochu se tu porozhlídnem, ne? Jo, já jsem Halmar. Já jsem Turna. Potřebujeme tady každou sílu. Na stavbě jste ještě nebyl? Ne. Dělal jsem v projekci. Aha. K nám chodí dva druhy lidí. Ty první přijdou s elánem, zabydlí se, zapracují a zmizí. A ty druhý mlčej, dívají se a zůstanou. Já patřím asi k třetímu druhu lidí. Cože utíkáte z Prahy? Tak. Nikdo neodchází dobrovolně z teplýho místa. To ne. Měl jste průšvih? Potřebuju tady lidi, kteří se nebojí průšvih. Jednak něco postaví a jednak mi neutečou. To jsou ty třetí lidi? Ne. Tak jsem to nemyslel. Abych se vám přiznal, nic takového jsem ještě nedělal. Ani nevím, jestli na to stačím. Ale zkusíme to, ne? To tady budete lítat furt v tom saku, pane inženýre? V tom saku ne. No, půjdeme. Ještě si musíme, chlapi, vyjasnit jednu věc. Asi za 3 měsíce tady inženýr za mě všecko převezme. Já chci, abyste věděli, že mu to nemám za zlý. Váholt. Vysokou školu, no. Vy sám poznáte, že v praxi je všecko trochu jinak. Tak oči do kořána, ať se tady něco naučíte. Vy jste Louda? Stavitel Louda. Mě tady každý zná. Já jsem tady dobře zapsaný, to se zeptejte kde koho. Tak, ať mě to tady nepokazíte. Jo? Snažím se. No, pojďte, podíváme se tamhle dolů k pilíři a pak betonáři. Tak si ty spolí na fasu, já ti je sem přece tahat nebudu. Ale to jsou řečičky. Hlejte, našel vás Tauchman? Našel. No já ho za vám poslal, že jako mladý, protože fantazírování budete mít třeba víc pochopení, že jo? Děkuju za důvěru. A to máte jako na mysli společný podnik Turna Louda. A proč ne? Když jste v ateliéru, tak jsem si myslel, třeba si zase rád něco nakreslíte. No já jsem jeden váš domek viděl. No a? Myslím, že je to škoda ničit tak krásnou krajinu, jako je tady. Tak nemůžete mluvit, když jste viděli jenom jeden domek. Podívejte se, to není všecko. Hele, co barák, to jiný typ. Koukejte dál, podívejte. No, co tomu říkáte? Je to špatný? Špatný je slabý slovo. No dobře, no. Tohle já znám, ono, kritizovat je jednodušší, než něco udělat, že jo? A tomu Tauchmanovi řekněte, že nejsem architekt, ale stavitel dálnice. No nic. Thank you.
Hezká věc, takový most. Proč jsi přijel? Chtěl jsem ti říct, že na můj zásah nedostala ta nešťastná studie cenu. Zprovodil jí ze světa. A vím, proč jsi přestoupil z architektury. Kvůli jménu Turna. Jsem rád, že jsi přijel.